Musím říct, Vašku, že jsem měl trošku obavu o tvé zdraví, jak ses tam napíchnul na ten praporek. To byl záměr, nebo to tak vyšlo? Jsi v pohodě zdravotně? Jsem v pohodě. To bylo takový spontánní, běžel jsem se radovat a bylo to krásný vlastně na domácím stadionu hnedka v prvním zápase, když jsem se vrátil domů, dát takhle gól, ale chtěl bych o tom mluvit hodně, protože Hradec si ten stadion a ty lidi zasloužil obrovsky. Ty hráči vlastně hráli 2 roky v Boleslavi a teďka se hrálo na tom krásném stadionu. My jsme měli všechno vytvořené pro to, aby jsme odehráli jenom ten zápas, a ještě ten zápas se takhle dokonale povedl, takže pro Hradec to byl ten krásný den a svátek fotbalu. Petr asi jenom tiše závidí, ne? Ne, já jsem nadšený. Já to samozřejmě nechci říct, že na prvním místě je závist, na prvním místě je radost z toho, že u nás jde udělat fotbalový stadion. Já jsem o tom příběhu dobře informovaný díky Richardovi Juklovi, který to je hlavně jeho práce a městu Hradci. 15-letá, možná 16-letá práce všech těch politiků, ať už se tam protočili všechny možné a nemožné strany, tak všichni stáli za tím a šli tím směrem, aby ten stadion byl. Dneska stojí, je to nádherný, krásná práce, i když třeba tam něco haprovalo chvilku, něco tam nefungovalo, ty muchy se vychytají. Já jsem šťastný za celý fotbal český, protože nároďák, ženský, 21, všechno se tam dá dělat, koncerty. Já nevím, když to jde v tomhle regionu, přál bych to ostatním regionům a samozřejmě já jim to jako velký milovník našich stadionů v Brně jenom můžu závidět, ale Hradci tleskám za to, že to dotáhli do konce. Aha. Je to vlastně až takový dojemný příběh. Je to dojemný i pro Itala? Nebo Čecho-Itala? To určitě, jako ten když se staví nový stadion, když jako lidi můžu prostě zkusit jako něco novýho, určitě. Mm-hmm. Já se těším jako na, jak jsme to řekli, jako na ten stadion pro repre tady v Čechách, protože jsme právě viděli, že konferenční liga, jako to nestačilo, když to máme velká akce, jako tady jako moc nezvládneme, takže doufám, že jako něco bude jako tímhle změrem. Tak samozřejmě byla tam velká improvizace, nešel chvíli elektrický proud, nebo takovou delší chvíli. Dá se třeba vařit bez elektřiny? No, když máš doma plyn, tak jo, jinak. Jak je to dost nahodno. No počkej, tak dá se dělat studená, ne? Bez toho, ne? Tak to už není vaření, že? Není vaření. Jak to, že ne? Tyvo, to jako musí být furt teplý. To mi říká manželka, furt, budeš mít furt teplou kuchyni. To je příprava jídla, to není vaření, jako. Tak se dá vařit, jsou venku 40, ale... Já chápu, že vaření je od slova var, to mě je jasné. Já jsem hrál futbal, ale... já jsem nejchytřejší fotbalista, ale tam jde o to, že... Když řekneš slovo var, tak už tady zase Vaškovi vstávají vlasy na hlavě. Ne, tak víš, jak to myslím, že... Já bych to ještě doplnil, Švanci by se bez proudu neobešel, protože já jsem ho na Instagramu viděl vařit, vařit. Když dělal bramborovou kaši a šlehal jí v igelitce. Ne v hrnci, ale v igelitce. Aha, jo. Pozor, to je taková vychytávka pro nás začátečníky, co jsme třeba i vylezli z toho ostrova. Ty si to dáš do igelitky a dáš tam ten míchač, protože ti to nikde nelítá. V té igelitce se to schová a rozmíchuješ ty brambory a nikde to nelítá. A je to zdravý vůbec? To mě jedno, ale nelítá to nikde. Není tam ten bordel, chápeš? Aha. Ne, tak zpátky k fotbalu a k tomu stadionu. Vašku, co je tam nejhezčí? Takhle, ve sprše tekla teplá třeba? Ne, je pravda, že tam vypli proud. My jsme měli takovou bojovnou atmosféru. Byli jsme tam pod tmě, svítilo tam takový to bezpečnostní světlo, tak došel na masáž, tak si svítil mobilem, bylo to krásný, ale možná nás to nabudilo k tomu výsledku 5-1. A dvakrát jsme tam trénovali na tom stadionu. Už to bylo krásný, že i lidi si zkusili, jak to tam bude slyšet, jak tam fandili. A pak vlastně ten samotný stadion je prostě pro mě úplně nepředstavitelný, co se tam jako událo. Hradec, vím, že na fotbal budou chodit, že to je prostě město a kraj prostě fotbalový. A do toho ten stadion mi přijde krásný, moderní. A opravdu jsme z toho byli unešený, až nervózní.
začátek zápasu byl pro nás nervózní. Já jsem byl osobně hodně nervózní a byl jsem rád, že to takhle dopadlo za všechny hráče a za ten celý Hradec, protože první zápas vlastně jsme hnedka takhle tím nám naděli na další kola. Aha. Davide, může se z té nové arény malšovické stát opravdu nedobytná tvrz? Tak může, samozřejmě Hradci to obrovsky pomůže, že Vence tady říkal, oni vlastně dva roky hráli v Boleslavi a poměrně i slušný výkony podávali a když na to dokážou navázat a ještě budou před těma vlastníma fanouškama, kde asi bude chodit plnej ten stadion, že jak bylo tady řečeno, že se zve ten průměr té návštěvnosti, tak určitě i Hradec se díky tomu zasloužil, že najednou tam přišel plnej stadion a ty lidi, když tam mají ten komfort, tak prostě chodit budou, takže určitě Hradec bude doma hodně nepříjemný teďkon s těma lidma v zádech, bude takový ten 12. hráč, akorát mě mrzí, že to zrovna odnesli Budějovice. No.